Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše dnešní pozvání přijal radní Zlínského kraje zodpovědný za školství Petr Gazdík. Dobrý den. Hezký dobrý den vám i divákům. Pane radní, učitelé Zlínského kraje dostanou o 125 milionů navíc. Co jsou to za peníze a na co jsou určeny? Učitelé Zlínského kraje dostanou jednak přidáno, konečně se podařilo vybojovat 15%, tak aby se jejich platy skutečně dorovnaly s tím, co veškeré politické strany slibovaly, to znamená 130% průměrného platu v roce 2020. A kromě toho řešíme dofinancování regionálních rozdílů. A z těch 125 milionů je na dofinancování regionálního školství a rozdílů mezi kraji, protože Zlínský kraj má sice jedno z nejlepších školství v celé republice, ale vzhledem k počtu základních uměleckých škol, což je strašně dobře, a vzhledem k počtu malých škol, je na tom oproti ostatním krajům hůře v tom financování na žáka, které se má změnit. A těch 125 milionů je na dofinancování těchto rozdílů a učitelé to výrazným způsobem posílí, protože mělo by to být částky od 12 tisíc po 15 tisíc korun od mateřské školy pro přesnění školu na rok na jednoho učitele. To znamená, učitelům se to projeví na výplatních páskách jak? Konkrétně? Právě těmi 12 až 15 tisíci ročně, které by měly dostat navíc oproti tomu, co oproti těm 15% nárůstu na dorovnání těch mezikrajových rozdílů. A bude to samozřejmě záležet na typu školy a na řediteli školy. A pro které školy je to určeno? Je to jen pro střední školy, které má Zlínský kraj v gesci, nebo je to pro všechny typy školy? Je to školy? Úplně pro všechny školy, jak jsem říkal, od mateřských škol až po střední školy. A je to tedy jen pro ten letošní rok a s tím, že v příštím roce začne platit vlastně ta nová koncepce? V příštím roce začne platit reforma financování regionálního školství. Ten zákon říká, že začne 1. ledna 2020 a v současné době v těchto týdnech ředitelé budou dostávat první nástřely rozpočtu, které budou mít v příštím roce, tak, aby se mohli rozhodnout, kolik učitelů přijmou nebo jaké hodiny ustanoví pro ten příští školní rok září 2020 až červen 2021. A od kterého měsíce to vlastně ti učitelé pocítí, to že dostanou přidáno? To je samozřejmě na rozhodnutí ředitelů. Ředitelé obvykle čekají s tím, až ty peníze budou mít takzvaně skutečně jisté. V současné době probíhá dohadování s krajským úřadem na tom prvním kole toho, co mají dostat, těch 15%, těch dalších 125 milionů je něco navrch, co by měli dostat k tomu někdy v dubnu. Vy jste prohlásil, že už nebudete kandidovat na předsedu STAN, nicméně také jste prohlásil, že byste se rád věnoval reformě školství. Co to znamená? Co potřebuje naše české školství pro to, aby bylo lepší? Víte, já jsem se dostal do vysoké politiky s tématem rozpočtové určení daní, které mě štvalo. Štval mě ten rozdíl mezi malými obcemi a hlavním městem Prahou a po 7 letech se skutečně podařilo vybojovat. Dnes je to asi 40 miliard rozdíl proti tomu původnímu rozpočtovému určení daní, které obce a města dostávají. Navrh. A to samé mě trápí ve školství. České školství prostě 20 let se na něho poměrně kašle politicky, protože ten běh politický je na delší trať, když vymyslíme dokonalou reformu financování školství nebo reformu vůbec vzdělávání, tak první výsledky budou u středních škol třeba za 5, za 6 let, to budou první, kdo absolvují. Česká republika ve vzdělávání zaspala, pakliže nemáme být montovnou Evropy, nemáme být jenom levnou pracovní silou, která prostě dělá to, co někde draze vymysleli, tak musíme zreformovat školství. Já jsem velmi rád, že už se začíná blízkat na lepší časy, chci se do toho obout a chci tomu pomoct. Vy jste prohlásil, možná jsme dosáhli většího počtu bakalářsky vzdělaných, ale určitě jsme nedosáhli vzdělanější populace. Co tedy bychom měli udělat pro to, abychom měli vzdělanější populace? Já jsem je nastínil teď na konferenci, kterou pořádal Think Tank E-Star v pátek, kde byli i Mikuláš Bek, rektor Masarykovy univerzity, pan profesor Drahoš, senátor, kde byl Radek Špicar, viceprezident Svazu průmyslu a dopravy a další kapacity v oblasti vzdělávání a těch, co se věnují tomu, co se má změnit. První, co se musí změnit, je, aby přestal ten cíl. Dnes díky financování na žáka je cílem každého ředitele mít co nejvíc žáků, ale to přece nemůže být cíl. Cíl musí být, aby každý ředitel produkoval co nejlepší absolventi, kteří se jsou schopni se uplatnit. Ale dnes to bohužel ředitele nutí mít víc kusů. Nezajímá, jestli ten absolvent je pak úspěšný nebo ne. To se změní právě s reformou financování regionálního školství a už tomu jsme pomohli tím, že se nám podařilo zabránit tu reformu odkládat.
Druhá věc, která se zásadním způsobem musí změnit, je kurikulum, to znamená to, co se učí a co je produktem vzdělávání. Dnes už to nefunguje tak, že když jste se něčemu vyučila nebo když jste udělala nějakou školu, tak se s tím v podstatě vydržela do důchodu. Dnes nevíme, co přesně bude dělat víc než polovina lidí za 20 let s nárůstem průmyslu 4.0. To, co víme, je, že se musí umět absolvent, každý absolvent jakékoliv školy se musí umět učit novým věcem. A to dnes školy příliš neprodukují, takže se musí změnit to. Hádáme se o povinnou maturitu z matematiky, ale já si nemyslím, že povinná maturita z matematiky, byť si přeji, musí obsahovat to, co obsahuje dnes. Ona musí umět naučit lidi dávat věci do souvislosti, schopnosti logického myšlení. Takže naprosto změnit to, co se ve školách učí. A třetí věc je změnit vzdělávání samotných učitelů. A není možné, aby učitelé se vzdělávali tak jako doposud, aby byly pedagogické fakulty stuhlé jako doposud a aby se pak učitelé za drahé peníze doškolovali někde na nějakých seminářích. To jsou tři základní věci, které se musí změnit. A ty konkrétní věci, které k ním povedou, o tom budeme jednat napříč politickým spektrem i s ministerstvem školství, které na to z mého pohledu zatím velmi slyší. A co pro to zkvalitnění školství může učinit právě Zlínský kraj, kde jste radní? A co pro to vlastně koná? Konáme. Skutečně konáme, až zlínské školství se mění a bude se měnit. Ono se musí změnit, protože dramaticky v příštích 10 letech ubude počtu žáků. Prostě ty děti se nenarodily a my se dostaneme na 60% nějakých kapacit, takže musí dojít k tomu, že se školy budou optimalizovat, že se budou slučovat, že se budou rušit obory, ale také klidně zavádět nové, které potřebuje průmysl. Musíme víc spolupracovat s podniky, zavádět prvky duálního vzdělávání, což děláme. Bavíme se se stavebními podniky, mnohé školy uzavírají smlouvy s podniky přes rodiče. Jsou to trojstranné smlouvy o tom, kdy podnik přímo podporuje svého studenta, který pak k němu nastoupí na smlouvu a který už zná ten podnik z praxe ze své školy. Masivně investujeme do vzdělávání učitelů, třeba program CAP, krajský akční plán, na spolupráci studentů, zavádění spolupráce a pomoc rodičům při rozhodování kariérového poradenství. Do toho bude investováno v příštích letech víc než 90 milionů korun a my představíme i portál, na kterém rodiče budou umět lépe rozhodovat o tom, co je pro jejich dítě nejlepší. A samozřejmě také do škol investujeme. Jak konkrétně? Jsou to poměrně velké investice jak do těch měkkých projektů, třeba zavádíme takzvané kabinety. Kabinety jednotlivých předmětů, na kterém se učitelé z celého kraje setkávají a hledají, jaké optimální změny by se v tom jejich předmětě měly dělat, co ty jednotlivé školy mají učit. Pak investujeme také samozřejmě takzvané tvrdé projekty, to znamená připravujeme třeba ve spolupráci s městem Valašské Meziříčí výstavbu nové obrovské haly při naší střední škole, integrované střední škole ve Valašském Meziříčí, která bude dát tomu městu úplně jinou perspektivu a možnost pořádat i mezinárodní soutěže. To se děje ve Vsetíně. Pak máme samozřejmě prvky oprav a investuje také masivně z evropských fondů do vybavení jednotlivých škol. Dnes máme školy, příkladem může být integrovaná střední průmyslová škola ve Zlíně, polytechnická, která masivním způsobem investovala víc než 30 milionů do robotiky, do 3D tiskárny, do nejnovější techniky, kde se chodí školit a zkoušet si to studenti z širokého okolí i z Baťovy univerzity. Je potřeba, aby ty školy vlastně šly s dobou, je to tak? Je potřeba, aby šly s dobou, aby se přizpůsobily pracovnímu trhu. Já za největší problém Zlínského kraje považuji to, že vzdělaní absolventi odchází z kraje někam pryč do Brna, do Ostravy, do Prahy. A to vidím do budoucna jako velký problém a my je musíme přitáhnout zpátky a děláme pro to maximum. Tématem číslo 1 ve Zlínském kraji je aktuálně stavba nové nemocnice. Bude či nebude? Radní vlastně schválili ten projekt. Vy jste byl jedním z těch, kteří zvedli proto ruku. Proč? Je to nejnáročnější projekt, který tato rada bude schvalovala a které zastupitelstvo bude schvalovat. Nicméně z mého pohledu je to velmi jednoduché. Pokud mám 5 let budovat novou nemocnici na Zelené Louce za 7 miliard, nebo mám 12 let opravovat za 10 miliard a to ještě v záplavové zóně starou nemocnici za provozu, za nekomfortu pacientů, no tak si samozřejmě vyberu tu první možnost. Je to ekonomičtější, je to pro město Zlín lepší a výrazně
výrazným způsobem to zlepší kvalitu zdravotní péče ve Zlínském kraji. Je tam spousta otázek, na které budeme muset ještě odpovědět. Ten projekt je skutečně obrovský, zejména jeho financování bude velmi náročné pro kraj, ale z mého pohledu to má smysl. Má to smysl, protože to je jeden z nejzásadnějších způsobů, jak zlepšit zdravotní péči o občany ve Zlínském kraji, která v tuto chvíli z mého pohledu není úplně optimální. Jak podle vás dopadne hlasování o nové nemocnici na Zlínském zastupitelstvu 8. dubna? Záleží na tom, jestli se bude politikařit nebo se bude hledat skutečně věcné řešení. Já budu vyzývat kolegy, aby nepolitikařili, aby hledali věcné řešení. A pokud si pořádně prostudují ten projekt nové v nemocnice, tak z mého pohledu je to celkem jasné. Druhá věc je samozřejmě, že se bude muset uskromnit. Pokud chceme postavit takto velkou věc, tak se některé věci budou muset uskromnit, některé projekty a některé dotační tituly se budou muset uskromnit, ale ten efekt z mého pohledu za to stojí. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Petr Gazdík. Děkuji, že jste přišel. Já děkuji za pozvání a hezký den.